Dobrý den, dámy a pánové, dneska máme unboxing, jenom 2 balíčky, takže nic, no, to je jedno. Tak, co dneska otevřeme. První je takovýto. To mi vyrobil, myslím, kámoš nebo to. A dal tam moje random kartičky. Je. Kámo. Koukejte. Tady máme, nevím, tady máme tohoto. Na konci mám toho nejlepšího. Tak tady máme Lukaku, pardon. Tady máme Daniel Carvajal a Gonzalo Ramos. Dobrý. A poslední je tady Jeremy Doku. Teď tady máme druhý, poslední balíček. Tak pokud se vám tohleto video líbí, tak můžete dát like, odběr a zvoneček. Pokud se vám to nebude líbit a nedáte ani jedno, tak mi to je jedno, no. Prostě smůla. Nebudu dobrý youtuber, no. Tak. No, tady máme 2, tady nejsou euro, ale jsou, já nevím, jak se jmenuje. A jdeme na to. Vlastně ten lepší balíč. Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappé, Pedri, Davies, poslední je Doku. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, odběr, zvoneček. A sledujte tenhle ten kanál. Budu za to moc rád. A ty, co nebudou odebírat, si toho budu hodně vážit. A zatím nashledanou.